Vítám tě u nového vánočního videa z roku 2024 a dneska budeme zase dělat nějaký vánoční ozdobičky. Dělala jsem to i minulý rok, vyšlo to teda letos, protože prostě jsem mi nějak smazal kanál, takže jsem to vydala letos a je to pojmenované jako 2024, takže to nespaďte. To dám asi takhle někam tady, doufám, že tady mi něco neschoří. Dobrý. Tak jo, letos nebudu vyrábět nic, jakože třeba jak jsem měla minulý rok právě něco, třeba jsem měla z Pepka a vlastně jsem to jenom ozdobovala. Mám to dokonce tady ještě pověšený, možná bych vám to mohla ukázat. Tady. Mám to tam pověšený, protože nemám teď zrovna úplně nejvíc ozdobený pokojíček, takže chtěla jsem ho teda vyzdobit a nějak se to nepovedlo. Tak jo, líp to asi nepůjde, prostě doufám, že tam uvidíte aspoň trošku to ozdoby. No snažila jsem to tady prostě nějak udělat, ale protože když jsem natáčela před tím rokem, tak jsem měla právě postel tamhle, viděli jste, možná jste mohli vidět i video, kde mám novou skříň, tam jsme právě celý vlastně pokoj přestavovali, neboli teďkon postel je tady, hned za kamerou a ona vlastně, ta kamera stojí na té posteli. A dřív to bylo jednodušší, protože ta postel byla tam a tady byl volný prostor, že jo. No a teďko už je to tak jako blbý, že už líp to asi nepůjde. Pardon, omlouvám se. No a dneska budeme dělat trošičku takovou jinou věc, než jsme dělali minule. A mám tady takhle už připravený takový stromeček. Jak to mám říct? Takový prostě... Ta svíčka, jsem trošku strach od tu svíčku. Trošičku, ano. Jsou to prostě větvičky a chci to dát ven. Když ty schořej tady, prostě, já to ještě spolknu. Jdu venku na dveřích a jdeme to nějak ozdobit. Připravila jsem to zatím tak, že jsem tam dala jenom drátek. A tady mám krabici obrovskou se vším možným, se všema ozdobičkama. Takže dneska toho ozdobíme. Asi tam dám spíš nějaký plastový věci, nějaký plastový ozdobičky. Tady máme třeba takovouhle a tady máme všechny různé ozdobičky, třeba takhle. Prostě, je to bude hezký. Takhle nahoře, když by byla mašlička, to takto udělám. První věc už tam máme. A máme tady ještě víc těch mašliček, možná tahle. Jenom pokud vás to zajímalo, tak teďkon je... B-reel, jdem si udělat B-reel. Wait, musím si udělat B-reelko. Protože to prostě, chápeš, prostě vánoční B-reel, na to se těším. Minulý rok jsem vlastně na sobě měla čepici, tu letos nemám, protože už vypadám fakt blbě. Jako B-reel, tady do kamery. Jo, to je dobrý. Dobrý B-reelko. Tak jo, pokračujeme. No, ještě jsem tak... Ježiši Maria. Chtěla jsem vám prostě jenom ukázat. Máme 23. Dobrý, zítra už jsou Vánoce. Kamu to je crazy? Oni jsem myslela, že zítra ještě nejsem. Oni furt. Já jsem si myslela, že Vánoce jsou až za 2 dny. Ještě, že mám vymyšlený všechny dárky. Jinak bych už to nestíhala. No dobře, pokračujeme. Máme tady hodně nějakých takových věcí, které třeba moc nepoužíváme. Tady je třeba takový Santa, ale to je takový, nevím, to bych tam asi nedávala. Ale třeba takovýhle prostě ozdobičky, který na stromeček třeba vůbec nedáváme a bylo by to hezký, tyjo, bylo by to pěkný. Chtěla bych tam dát nějaký, který nemusím lepit, protože s tím je strašná patlačka, jako jste mohli vidět minulý rok. Takže asi tak. Říkala jsem si, že tady tohleto video bude víc takový jakože jednodušší. Tam to bylo hodně o tom, intenzivní o tom vyrábění. Ale tak tohle to bude takové jednodušší. Teď jsem si říkala, že u toho můžu něco povídat. Zajímá mě co. Dobře, tak já třeba zkusím nějaký téma navrhnout. Třeba bych mohla říct, co jsem zažila za tento rok 2024. Teďkon jsem byla zase po strašně dlouhé době, jsem byla zase v kině, což bylo extrémně dobrý, protože jsem prostě dlouho nebyla v kině a byla jsem tam zase po dlouhé době. Dostala jsem to k narozeninám. Ježiši, jak jsem to řekla. K narozeninám jsem to dostala jako dáreček. Našla jsem tady úplně strašně random věci. Jo, třeba tohleto. To je věc, prosím vás. Čokoládky na stromečku, tak tohleto jsou obaly z
toho a udělala jsem z toho prostě to a vypadá to dobře, takže to tam dám asi. S mým krásným smazaným kanálem, tak to bylo super, protože prostě jsem vůbec nevěděla, co mám dělat. Jakože storytime z toho, to nevím, jestli vás bavilo, takže to už napište do komentářů, pokud byste chtěli storytime z toho, jak jsem si smazala kanál. Ne, to bych asi neudělala takový video, protože to bylo hrozně dementní, takže to asi spíš ne. Ale zatím to vypadá takhle. Jo, je tam hvězdička a je tam jeden ten. A jakoby nevím, zatím to není dost tak pěkný. Doufám, že to bude hezčí. Tady máme takovouhle, to vám musím povědět, my máme totiž hodně takových těch starších prostě ozdobiček, který používáme vždycky na stromeček, každý rok. A potom máme třeba některý, když jsme třeba dostali takový ty nový, takový třeba stříbrný, tak to my nepoužíváme. Protože, používáme, ale jenom trošičku. To je jeden z těch staromodních, taková prostě lucernička. A víte, co bych mohla? Já se tady s váma otevřu adventní kalendář. Já jsem teď poslední dobou moc neotevírala, protože jsem na to neměla moc chuť. A je to tady ten Me Too You medvídek od Alby. Tady. Je to takový ten jenom prostě čokoládkový, takže mohla bych tam dát tady ty jablíčka, které už vůbec nepoužíváme. Vůbec. A potom jsme dostali ještě takovýhle jablíčka, to jsou trošku jiný. Takže to bych mohla použít, protože to nepoužíváme. Já jsem dávám jenom věci, které nepoužíváme, nebo prostě nechceme, tak chápeš. You know what I mean. Čokoláda dobrá. Říkala jsem si, že bych možná otevřela nějaký kalendáře, že bych koupila nějaký kalendáře a že bych mohla udělat nějakou otevíračku nějakých kalendářů. Ale je to samozřejmě, uvidím ještě, nejsem nějaký seženu, protože třeba hodně často jsou prostě za 300 a najednou je za 100, protože je prostě už po Vánocích a nikdo ho nechce, že? A každý tyhle ty otevíračky těch adventních kalendářů dělá prostě před Vánoci, ale když to dělám po Vánocích, tak to budu mít i hodně. Tak jo, zkusím tam dát ty jabka, a když tak to sundám, protože nevím, jak to bude vypadat. Chtěla bych vám popřát krásný Vánoce, víte si Vánoce, vyjde vlog na Vánoce 100%. Včera v Plzni sněžilo. Dneska svítí sluníčko. Děkujeme, že nebudeme mít letos ani trošku sněhu. On byl prej sníh, ale to bylo, když jsem byla na horách, takže já jsem dělala taky vlog z hor, ale to jsem nějak prostě nedala. Nějak jsem to prostě neudělala a bylo to fakt hodně krátký, hodně krátkou dobu jsme tam byli. To jsou hezký, ty tam mám taky. Tady to bylo trošku víc do červená a potom mám takovej. Ten se prodává, když tak vás to zajímá, tak je to svepka, takovýhle jako slaměný a jsou strašně krásný, úplně miluji. My jsme byli letos na 4 dny na těch horách, takže jsem to nějak nestíhala. Nebo jako já jsem to natáčela ze začátku, když jsme jeli tu cestu, nebo ráno, když jsem stávala. Takže jsem se rozhodla, že možná udělám jenom sestřih z těch hor, a to nevím, jak budu stíhat. Jenom prostě nějaký sestřih videí. Ale my jsme tam byli jakoby docela s dost lidma, který nechtěli být samozřejmě na tom videu, takže bylo prostě těžký natáčet, jo. A takže prostě jsem to nějak asi nedala a omlouvám se za to, ale prostě video z hor nebude. Už to vypadá mega. Tyjo, to vypadá mega dobře. Koukáte se už na, mě strašně zajímají věci, které dělají ostatní lidi, takže koukáte se už na vánoční pohádky. Nebo koukáte se celkově na vánoční pohádky. Cukroví, nebo děláme vánočku, nebo jenom tak tam prostě chodíme. To tam hraje a my se občas podíváme, nebo posloucháme to, chápeš? Ale třeba jakože, teď jsme se koukali na Popelku, nebo jsme se koukali na Láska nebeská, jo, ty šišky. Já jsem jednou prostě na podzim nazbírala takhle pár šišek, protože jsem s tím měla plán, že udělám takovou zavěšenou hezkou prostě ozdobu z šišek, ale nějak jsem se k tomu nedostala. Takže mám tady prostě šišky a to je možná bylo taky pěkný. Ale my tady máme ještě tyhle ty zlatý, tak bych mohla otevřít. Udělala jsem takhle šišku, jednu takhle zvláštně, takhle s tím kovovým. Už se to možná líbí takhle. Jakože luk. Ještě tohleto teda, to bych tam nějak chtěla jako přidat. Přilepit možná, nebo něco. To je hezký. Mně už se to možná líbí takhle, už bych to nechala možná. No, konec videa, čus! Ne, to ne. Chtěla bych jenom říct vám krásný Vánoce všem. Je to prostě takové předvánoční videjko a těším se extra na zítřek, na Vánoce. Konec videa, čus!